Takže teď jsme skončili tím, že jsme byli u kadeřince a jdeme si vylepšit barák. Dívejte, to vypadá moc hezky. Nebo víš co? Než dojdeme domů, tak si koupíme káru, ať tam dojedeme rychlejš. Všechny penízky se hodí. Pane bože, to bude zase času tady. No ale peníze se vyplatí, až na to, že to teda trvá dost dlouho. A jdeme si koupit nějakou káru. Já si ji koupím asi za diamanty, aby mi zbyly ty peníze na dům. Já si myslím, že bych si mohla pořídit letadlo. Ale na to nemám, bohužel. Ale bylo by to dobré. Já si pořídím. Víte co? Já si pořídím asi něco pro... Abyste si tam mohli potom sednout i někdo z vás, samozřejmě. A mně si líbí asi tady, takže si to budeme koupit a potom nasprejovat. Takže si kupujeme tady ten motocykl pro 2. Nevím, jestli to víte, ale tady si můžete ten motocykl nebo ten prostředek prostě přemalovat. Takže tady máte takové ty zbarvení různý a já si vyberu asi tady to. To vypadá dobře, nebo tady to. Asi tohle. A frčíme domů. Dívejte, jak to krásně jede. To je úplně to sviští. Mimochodem na tom WhatsApp kanálu vidíte všechny videa, co jsem vydala na YouTube, úplně všechny některé věci tam možná uvidíte i dřív, to jako neslibuju, ale myslím si, že by to mohlo jít. A jdeme to teda připravit. Je mi teda trošku líto, že tam nemají třeba ty svatební šaty nebo něco, ale to nevadí. Takže, já vám tady představím můj dům, jo. Takže, je úplně prázdný, ale to nevadí. Takže, tady máme místnost prázdnou. Pardon. Bože. No, tak já radši půjdu pěšky. A tady máme další místnost, která je taky prázdná samozřejmě. Tady máme velkou místnost, která je samozřejmě taky prázdná. Půjdeme tady po prázdných schodech nahoru. A uvidíme prázdnou chodbu, v které jsou místnosti a ty místnosti jsou takhle prázdné. Wow. A já budu přemýšlet, co do nich dám. Protože to je prostě těžký vybrat, když jich je tolik, ale zase je těžký vybrat, co v nich bude, když jich je málo. Takže si myslím, že si prostě v každý uděláme nějakou úplně random místnost a samozřejmě udělám tam místnosti pro moje odběratele. A teď si uděláme panáčka, který vás tam bude, já nevím, co prostě dělat, prostě tam bude stát nějak. Jo, pořídím si manžela. Možná. A nebo vlastně... Já se vám omlouvám, nějak zlobý mikrofon. Můžeme udělat ještě jednu stejnou holku, ať se můžete splíst hezky.
Dělám jí teda asi jiný obličej. To není tak těžké, aspoň trochu rozpoznám i já. Tak a teď už bych žádný peníze utrácet nechtěla, takže ji děláme asi jako úplně stejnou jako já. Akorát jí sundám brýle a bude to hotový. Já a obličej ještě předělám a zkusím najít ten, co mám já. Zase na to, jak vypadá. Teď těžší najít ten můj obličej. Možná, že se musím koupit, tak jí dám ten. A je to. A jdeme udělat interiér. Samozřejmě dostaneme na to nějaký prachy. Ale ten uděláme až v dalším díle, takže si těšte. A já jdu napsat na WhatsApp. Možná. Ale teď píšu, až to natáčím ten další díl. Čau.